Jestli si někdo dokáže život doopravdy užít, tak je to právě Lenka a Honza. Tito dva lidé jakoby nestárli. Možná pijí nějaký zázračný elixír, ale při natáčení tohoto filmu jsme po něm pátrali a nic kromě dobrého jídla, nálady a několika lahvinek vína nenašli. Poslechněte si vyprávění energické tanečnice, grafičky a basového mága, hudebního čaroděje. Já jsem rodilá Pražačka, já jsem křtěná Vltavou. Narodila jsem se ve Vinohradské nemocnici jako třetí dítě, mám dva sourozence a bydleli jsme v neuvěřitelných podmínkách v suterénním bytu na Vinohradech jenom v malý garzonce a do mých 6 let a pak teda jsme se přestěhovali do paneláku, ale jinak teda dětství jsme měli nádherný. Mám teda sestru starší a bratra o rok staršího, takže já byla nejmladší. A rodiče teda nám připravili úžasné dětství. Vedli nás teda k lásce nejenom k přírodě, k hudbě, k tanci, k poezii. Maminka vlastně byla ta, která ve mně pěstovala od začátku, jako bych měla znalosti, co se týče teda i poezie. A chodila jsem k ní do tanečního kroužku a potom teď vlastně jsem pak začala tančit v tom folklorním souboru Josefa Vicpálka. A to mě provází celým životem, protože vlastně s těma vrstevníkama se scházíme do teďka, dokonce jsou tady pozvaný a dokonce teda mám přezdívku, říkají mi tam Amálka, takže tam jsou Amálkovci z toho Vodnož. A ten folklor a písnička lidová tam mě provází celým životem. A to mě vlastně dali ty rodiče. Pak jsme všichni děti hráli na hudební nástroje. A pak jsme hlavně taky jezdili na těch kolech. Taky hodně jsme cestovali. Já jsem vlastně v té 9. třídě se musela rozhodnout, co budu teda dělat. Je pravda, že jsem hodně inklinovala k tomu, že jsem chtěla být zdravotní sestra, ale to nevyšlo. Chtěla jsem taky tančit, no, takže jsem dělala taky konkurs do státního souboru písní a tanců a tenkrát ale mi tatínek říkal, ať si radši vyberu něco, co bych mohla dělat pak celý život, protože ty tanečníci mají poměrně krátký profesní život, když 40 chodí do důchodu, tak tenkrát pro mě našel učební obor reprodukční grafička, který trval 4 roky a potom jsem hned si udělala teda helichovku, jako průmyslovku, tu jsem dělala dálkově. Takže jsem teda jako vyučená reprodukční grafička a jinak profesí jsem teda jako grafik, upravuju, dělala jsem roky v časopisech, v různých vydavatelstvích, v reklamních agenturách, takže tam jsem vlastně mohla uplatnit ten svůj jako kreativní způsob vyjádření, protože vlastně si tam při těch návrzích můžu do toho vstoupit sama za sebe, což mě samozřejmě nejvíc baví, protože vlastně se tam můžu nějakým způsobem projevit. Takže to mě provází a proto taky třeba vytvářím všem svým vnoučatům albumy s fotografiema a s popisama, takže to ještě vlastně dělám všechny naše dovolené společně s Honzou, takže to taky zpracovávám v albumy, kde teda si píšu deníček a pak fotím, takže to všecko dávám do té tiskové podoby, toho mám plný šupliky, takže to všecko vlastně si takhle uchovávám v této tiskové formě. No a jinak samozřejmě mě v rámci té profese provázel pořád ten tanec a ta hudba a to divadlo. Pořád jsem to měla jako svůj koníček a pořád jsem celý život se tím takhle prolínala. Dokonce oba mý synové taky hráli na hudební nástroje, takže jsem taky chtěla, aby nějaký měli nějaký vzdělání, co se týče, i když byli sportovně taky jako nadaný, ale k té hudbě jsem je taky se snažila vést, takže doufám, že jim taky něco z toho zůstalo. Otec pocházel z Moravy, z Ostravy, tam se narodil,
tam pocházeli i jeho rodiče a moje maminka pocházela z Čáslavy. Narodila se v Golčově Jiníchově, to je kousíček od Čáslavy, pár kilometrů, taková vesnička. A její prostě vlastně její rod pochází z Golčova Jiníchova, je to rod sklenářů. Jo, takže pradědeček její byl sklenář, to byl ještě takový ten, co chodil s takovou tou krosnou, s těma sklíčkama na zádech a zasklíval, že okna byly malinký, že jo. To byly jenom takový čtvercový, takže to mohl nosit na zádech a dědeček byl sklenář, její otec byl sklenář, to byl můj dědeček, na kterého se pamatuju a já dokonce umím uříznout sklo. Jo, ale nejsem vyučený nic, jenom se to okoukal. A její bratr, můj strýc, byl taky sklenář a můj bratranec byl taky sklenář, což je neuvěřitelný generací. Jo. Ale protože maminka je vlastně po Přeslici, tak už to sklenářství se tam přerušilo. A protože bydlela v Čáslavi a Čáslav bylo vojenské město, doteďka ještě kousíček Souchotu, sice tam vojenské letiště, že jo, známý. Takže tatínek tam byl na vojně a tam si namluvil moje maminku. Proto je to spojení, ta Morava s těma středníma Čechama. Z Moravy jsme se přestěhovali do Čáslavy a tam jsem začal chodit do první třídy, to bylo v roce 60, to si pamatuju, jak paní učitelka říkala, pojďte děti k oknu, my jsme šli k oknu a ona nám ukázala na takový zamračený nebe a říkala, a tam teďko letí Gagarin, náš první kosmonaut a my koukali na ty mraky a říkali, yeah. No a vlastně na ty základní škole začal vlastně ten můj prostě první kontakt s muzikou, protože jsem začal chodit normálně my jsme měli doma piano, tak jsem chodil na klavír. Doma se mnou korepetitovala, nebo mě jako učila trošku, ale chodil jsem do hudebky. Moje babička, která měla pražskou konzervatoř, jako varhanice byla, jo, takže tam jsou možná ty kořeny malinko. No a tam v té době jsem, to bylo v té pubertě, byl jsem na nějakým pionýrském táboře a teďko jsem tam někdo tam měl kytaru a teď jsem tam slyšel ty první písničky, takový ty Plavce, že jo, vyplouvá loď Jambi a podobně, že jo. Tak jsem se naučil ty první, ty tři akordy, že jo. Takže tam začala vlastně taková ta touha po té muzice, ne v tým hudebce na to piano, to mě moc nebavilo. Takže jsem začal, sám jsem doma našel nějakou starou kytaru v knihovně, nějakou učebnici pro samouky, takže já jsem se na kytaru naučil úplně sám. Mně se vždycky líbil kontrabas, zvuk. My jsme měli doma jenom takový rozhlas po drátěch, který se zesiloval tam byl takový přepínací transformátor a když se to naplnilo, tak to bylo strašně hrozně potichu. Takže jsem si vzal židli a ucho jsem si nalepil na ten a poslouchal jsem a tam už jsem slyšel ty písničky. To já nevěděl, že to je nějaký Suchý a Šliter, to ne, ale ty se mi líbily nejvíc. Jo. A v televizi dávali orchestr, nějaký takový koncert, nějaký, a tam hrál Luděk Hulan na kontrabas, strašně kymácel hlavou při tom, když hrál, prožíval to. Po letech jsem se s ním seznámil, aby jsme si tykali, jsme byli kamarádi, což je prostě neuvěřitelná, prostě smyčka, všechno prostě v tom životě, to tě to někam posune. Takže jsem začínal vlastně s takovýma amatérskýma kapelama Big Beat, jako Creedence, Clearwater Revival, že jo, Cream jsme hráli, Beatles a Stony a tohle se to nás bavilo strašně. Já jsem hrál na baskytaru, kterou jsem si tam vyrobil. Někde jsem se dal krk, tak jsem si vyrobil tělo z žehlícího prkna. Jo. Protože jsem neměl, já byl chudej a neměl jsem nic, jo. Tak jsem neměl na to, abych si to nalakoval nějakým lakem, tak jsem někde našel
kožešinu a potáhl jsem to chlupatým králíkem, takže se mě chlupatou kytaru, baskytaru. Prostě on tu basu miluje. Já dokonce říkám, že ji objímá víckrát než mě. Častěji než mě. Ale prostě pro něj hudba je alfa a omega jeho života. Takže jak říkám, muzikant tělem i duší. Je nesmírně cílevědomý. Na všechny ty hranice připravuje. Cvičí, což je úžasný v jeho věku. On vlastně, když jde na představení, tak on si celý to představení, všechny ty party, on si to přehraje, aby byl připravený. Tak to je obrovská jeho vlastnost, že je houževnatý, že je pečlivý, že je svědomitý. Je s ním legrace. Je vtipnej. Takže jako myslím si, že nás to spojuje, že jak já jsem taková hodně temperamentní a on je za tou basou takový jakoby stoický, ale vnitřně si myslím, že tam má obrovský náboj teda. To jako má. Kdybych chtěl charakterizovat Lenku, tak musím říct, že jsme rozděleny typy. Ona je žena a já muž. A to je základ, jo? Ale takhle, já nemůžu mluvit o sobě, to by musel někdo jiný. Ale můžu říct Lence jenom, v podstatě jenom ty kladné věci. Za prvé, je veselá, má ráda humor, je maximálně pozitivní, činorodá, pracovitá. To je na manželce to nejdůležitější. Není líná. A ta pracovitost je až někdy až moc, protože ona chce, abych byl taky také pracovitý, ale jenže já jsem takový od narození takový línej trošku. No, já jsem v té době hrál u Fraku pravidelně a po hraní jsem chodil naproti k bubeníčku, to byla restaurace, a dole ve sklepě byl takový hudební kluk, kde se střídali různý kapely, různý žánru, a já jsem tam chodil většinou na ten Dixieland, na ty jazzmeny, protože mám jazz hrozně rád a vlastně hraju nejradši jazz. A jednou jsem tam také přijel na kole, ke Flekům jsem jezdil na kole, takže jsem se vlastně o těch Fleků jenom tam zastavil. Všel jsem do toho klubu a měl jsem na sobě ještě přilbu, tam mě blikala rukavice cyklistický. Najednou koukám, v průběhu večera tam byl úplně jiný basista, najednou se tam objevil úplně zjevení růžový, měl růžovou šustákovou bundu na sobě, v obleček a ještě tu helmu pomalu. A říkám tý kámošce, hele, ale tenhle ten basista tady nehrá, ten je nějaký jiný, ale víš, že je docela dobrý. A tak to byl ten Honza, no, budoucí. No, já jsem si pak dal pozor, protože jsem věděl, že tam toalety jsou nahoře, v prvním patře, kde jsem měl přivázaný kolo. Tak když jsem viděl, že šla Lenka s tou kamarádkou nahoru, tak jsem říkal, no, ty jdou samozřejmě na záchod, kam jinam vyšli. Tak když odešli, tak jsem rychle běžel nahoru k tomu svým kolu a tam jsem čekal, až se bude vracet z toalety. Taky, že to tak bylo. A tam jsem ji zastavil, oslovil jsem ji, začali jsme se bavit o cyklistice. Lenka říkala, že taky jezdí ráda na kole. A já říkal, no a můžu se svíst tady v Myslíkově ulici, jo, venku pršelo, měla na sobě bílý krajkový šaty. A říkal, no samozřejmě, tak jsem odjela kolo, učil se mi tam, ona jela tu Myslíkovou ulici nakonec, pak se vrátila v tom dešti. A na závěr, to byla taky naše první seznámení, že jo, jsme se představili a tak dále. A já si říkal,
Lenko, mohla bys mě prosím tě dát svůj telefonní číslo? Já bych ti třeba zavolal. Byla ochotná, tak jsem měl v ledvince takovou malou tuštičku a tady mezi prsty jsem, jako ve škole se dělali taháky, jsme si tam napsali, jako, tak jsem si napsal její telefonní číslo. Rozloučil jsem se, nasedl jsem v tom dešti na kolo a odjel. No, a já jsem byla překvapená, říkám si, no takhle, tak jestli si ten, to telefonní číslo napsal na prst a prší, tak se mu směje a asi mu už nikdy nezavolá. No, ono to bylo jinak, protože já jsem zatočil hned za první roh, tam se zastavil, vytáhl jsem si malej notýsek a to číslo jsem si rychle přepsal do toho notýsku, protože jsem věděl, že se mi to směje. Takže takhle to bylo vlastně moje, naše první přesně seznámení. Tento dům v pražských Hlubočepích neodmyslitelně patří k těmto dvěma veselým lidem. Lenka a Jan si ho společně vyšperkovali a milují to tady. Je to vlastně taková základna rodiny, dobrých nápadů a zábavy. Domeček pod skalou si Lenka s Honzou nenechali jenom pro sebe. Pořádáním svatby dvou ježků, ano, ježků, odstartovala plejáda různých slavností a oslav. Já jsem dostal ježka, kterýho jsem dal na podzim, že byl malý, k jedný paní, která se o ně starala, měla takovou farmu jakoby na zahradě a říkala, přijďte na jaře a vypustte ho v Prokopském údolí. Takže jsem na jaře přišel, ona říkala, je to sameček, tak já vám dám ještě jedno ježka, to bude samička. Takže milý ježek dostal jméno Jaroslav, paní Ježková dostala jméno Jaroslava. Jarmila. Jarmila, pardon. Jarmila. A to byl popud toho, že bychom mohli udělat tady takový setkání přátel a udělat ještší svatbu. Takže jsme napsali pozvánky s tím, že prostě tady sejdeme s přáteli, otevřeme si nějaký vínečko, popijeme a půjdeme do Prokopského údolí a vypustíme ty ježky. Bohužel někteří lidi to špatně pochopili a mysleli si, že máme svatbu my a třeba nám přinesli žehličku a dostali jsme svatební prostě přání a podobně. A jinak to dopadlo velmi dobře a to byl ten popud první, že jsme začali dělat takzvané zahradní svatby. Střelaju po večerech rock'n'rollama, zpívám místním dámám, ti pane nemám žádnou kázeň. Obecním úřadě sešla se celá naše ulice a sepsala se velká petice, to aby každý věděl, jaký jsem, že hraju po večerech rock'n'roll a máma zpívá. Tohle báječné spojení neboli manželství trvá už 28 let. A nezbývá, než vám popřát hodně zdraví, spoustu skvělých zážitků a radosti do dalších let.